Nazdar lidi, Jarka Broky. Teda já nevím, jak jste na tom vy po tomhletom velikonočním šílenství, jo, který jsme teďkon měli, ale já se vám musím k něčemu přiznat. Přepadly mě, nebo respektive přemohly mě záduše. Na mou duši tohleto nepřeju ani tomu největšímu nepříteli, aby ho chytli takový záduše, jako mám já. Jo? Podívejte se. My jsme se přejídali. Hele, na Velikonoce bylo málo pohybu, de facto se mohlo jenom někam na procházky, ale určitě na koledy a tak dále, takže ten pohyb byl omezený. No a ačkoliv já jsem se šla projít, jo, tak jsem vlastně potom celý pondělí byla doma a nic jiného jsem nedělala, než jedla. No a to se potom nedivte, že Jarka Broky dostane záduše. Jo? No, záduše, to je síla, to je krutí brko, to už si nevíte, jak sednout. Jednou si sedáte takhle, pak si sedáte takhle, všude jsou samý tlaky, břicho máte nafouknutý a všechny ty plyny jdou do hlavy, jo? Místo toho, aby šli dňourou ven. Nejde to, já prosím, přátelé, napište mi nějaký recept, který máte vy, když trpíte zádušama, jestli tím teda trpíte, jo? Protože já věřím tomu, že tady mezi váma pár hypochondrů, který se zádušama chodí i k doktormác, ale to já zase k doktormác jako chodit nepůjdu. Takže co je na záduše nejlepší? No, já nevím. No hele, ale taky jako můžu si za to sama, že jo, díky, já jsem žral jak main. A to se teďkom říká ještě navíc, že teď jak je tenhle ten problém, co nám lítá kolem nosu a jeho šménu, nesmíme vyslovit na YouTube, takže prej nechutná přitom, když to někdo chytne, jo, takže nechutná přitom jako jídlo. No tak to já nemám samozřejmě, že jo, protože, jak říkám, mě chutná a chutná mě čím dál tě víc. No a máma, ježišmarja, brambor salát, řízky. No, a ona ho dělá poctivě taky samozřejmě, že já jsem nabrala brambora, salátu, horekopcem, normálně plný talíř, 4 řízkama jsem to zatémovala. Tak to se potom nemůžeme divit, že Jarka Broky nemá záduše. Jenomže, víte, co je na tohleto nejhorší? Na tohleto je nejhorší držet dietu. Když držíte dietu na záduše, tak je to nejhorší, co můžete na to udělat. Proto já jsem teďkon tady, hele, podívejte se, já jsem v ústředních dílnách, mám linku 5, jo? To jsou ústřední dílny tady, jo? Vidíte to, tak. A víte, co je nejhorší? Že je tady zavřená kantýna. Já jsem zvyklá si dávat teplý oběd. Horkou polivku, jo? Anebo nějaký teplý jídlo. No a jelikož mám více jak 10-hodinovou pracovní šichtu, jezdíme na Smíchovský nádraží, tam nemám vůbec žádnou pauzu, jo? Tam se jenom otočíme a jedeme sem. A tady není co si koupit. Jo, protože já jsem kolikrát byla zvyklá, že jsem vzala kastrůlek a skočila jsem třeba pro chlupatý knedle tady do kantýny, jo, nebo pro rajskou, pro svíčkovou a tak dále a tak dále. A tady jako vůbec nic není. No, takže co jsem musela udělat? Musela jsem si pořídit studenou stravu a koupila jsem si tohohletoho chlebaře. Jo, to je výborný chlebař. A já se ho musím teď dát, kolik mám ještě čas. He, ještě mám chvilečku čas, asi 8 minut. Tohle to asi teď dám, protože člověk se musí najíst a pokud byste na záduše drželi dietu, tak to teda jako nedostanete za sebe už vůbec pryč. Takže já si dám tady ten střední chleba, ten je s vejcem, hele. A je výborné. Přátelé, jedině tím, že se najíte, tak se mi to prostě nějak uvolní a bude to dobrý, ale doufejme, že se mi to neuvolní na trase. Tam by byl taky problém, protože na té lince 5, jo, tak ono to jede kolem hlavního nádraží, že jo, kolem Jindřiškou. Tam jsem taky vystupoval jednou na tom ve Vodičkový do McDonalda. Vím, že ono to je všechno zavřený, jo. Na tom, u toho Václaváku, v tom centru města. Všechny restaurace jsou zavřený, takže by mě náhodou přepadla nějaká příhoda, tak já nemám kam jít. To bych zablala dispečerům, ať si mě odvezou, jo. No, vůbec bych se nežinírovala, kdyby to najednou přišlo, protože teď jsem byla tamhle ve své kanceláři a nutila jsem se 10 minut, jo, a nic. Akorát z toho dostanu tyhle vytlačení. Prostě problém, obrovský problém. Já bych si vzala na to nějaký prášek, třeba Dulcolax, ale to mám taky strach si brát, tak tady do trávy. Nevím, trpíte zádušema, přátelé? Napište mi to. A jestli trpíte,
tak mě napište, jaký na to máte fígl, aby vám to odlehlo. Dělal jsem dřepy. Jsem dneska udělal asi 30 dřepů. Nepomůže. Takže to prostě musím nějak zajíst a musím to tlačit ven. No. Já věřím, že to povolí. Co jiného mě taky zbývá, že? Čau, Jarka Broky.